Dobrý den. Vítám vás na dnešním webináři. Našimi dnešními hosty jsou pan Antonín Herman, ředitel Masarykovy základní školy v Plzni, a paní Lucie Sichingerová, která na stejné škole dělá koordinátorku integrace cizinců a učitelku češtiny. Já se jmenuji Jiří Nekola a budu vás dnešním webinářem provázet. Pane řediteli, byl byste tak laskav a představil nám vaši školu? Ano, jistě. Masarykova základní škola v Plzni na Jiráskově náměstí leží v obvodu Plzeň-Věslovany a budova je památkově chráněná, takže jsme lehce limitováni jak prostorovým uspořádáním, tak možností přijímat nové žáky, protože v současné době jsme již na kapacitě 480 dětí. Jsme škola, rádi o sobě říkáme, že jsme škola otevřená inkluzi a jsme škola rodinného typu, protože pořád jako jsme přesvědčeni, že do těch 500 lidí mohou všichni zaměstnanci znát každé dítě a mít k němu osobní vztah. Takže to jsou takové dva naše přívlastky, které si docela rádi dáváme. Abych školu představil, v současné době 19 tříd, 480 žáků, což nám vychází na 25 v průměru, 25 žáků na třídu. Tím, jak se otvíráme inkluzi, nebo jsme v posledních 7 letech, co jsem ředitel otevření inkluzi, máme 134 dětí vyšetřených v pedagogicko-psychologické poradně nebo ve speciálním pedagogickém centru. A v současné době máme 88 dětí žáků cizinců, z toho nově od začátku března 12 běženců uprchlíků před tou strašnou válkou na Ukrajině. A tím jsme vlastně naplnili kapacity školy, takže teď po Lex Ukrajina vlastně řešíme, jak to s námi tady bude dál, protože opravdu v té staré památkově chráněné budově už nemůžeme jako se rozšiřovat výuku, nemáme ani jednu učebnu volnou. A když máte dětí, žáků, cizinců 88, tak nejspíš už máte vymyšlené nějaké postupy, jak dítě integrovat do výuky, když o to jeho rodič požádá? To samozřejmě máme. My s mým nástupem do funkce jsme udělali krok ten, že jsme byli osloveni pedagogickou fakultou, jestli se nechceme zapojit do projektu, který se tehdy jmenoval Cesty k inkluzi. To byla taková ta první velká vlna toho, že se školy začaly otevírat a my jsme se do toho projektu jako jedna z mála plzeňských škol přihlásili a tam se nám vlastně otevřely možnosti v českém lehce nesystémovém školství si začít budovat své vlastní systémy v oblastech, na které zatím, a v některých to přetrvává, není ten systém až tak dokonalý. Takže jsme začali budovat systém práce asistenta pedagoga a z jedné asistentky pedagoga jsme se dnes dopracovali k 17 asistentkám. Začali jsme se víc věnovat vzdělávání žáků cizinců a dneska jsme to dopracovali ke koordinátorce vzdělávání cizinců, k tomu, že nový cizinec už nás nepřekvapí, spolu s paní koordinátorkou, která má půl úvazku český jazyk a půl úvazku dneska vyučuje v dopoledních hodinách žáky cizince. Mám ještě 3 kolegyně, které vystudovaly češtinu jako druhý cizí jazyk, které se můžou žákům věnovat na doplňkové činnosti, jako jsou kroužky. Takže my jsme v podstatě na průběhu 7 let vybudovali si systém a jak říká paní koordinátorka magistra Sichingerová, zaplať pán Bůh, že jsou to Ukrajinci, protože ty zkušenosti máme 14 národností, takže ty Ukrajinci patří mezi tu špičku v tom, jak se ty děti dobře vzdělávají. A měnil se v průběhu let nějak ten váš systém? Ten systém samozřejmě se měnil a mění každý rok. My se vždycky snažíme na začátku školního roku nebo v době, kdy plánujeme nový školní rok, což už je teď a děláme úvazky a tvoříme rozvrhy, tak se snažíme v tom systému vzdělávání cizinců vždycky něco vylepšit. Velice jsme očekávali v září loňského roku jako novou vyhlášku ke vzdělávání cizinců, kdy teda jsme potom trošku byli zklamaní, že jsme přešli vlastně z nesystému, což já považuji
rozvojové programy, v kterých jsme vždycky žádali, tak jsme vlastně se všichni těšili na to, že přejdeme do nějakého systému, který nám jako nějak pomůže. A já musím říct, že nám, co jsme cizince vzdělávali, to vyvolalo v nás jako spoustu otázek a někdy jako věci, s kterými nesouhlasíme, protože víme z vlastní zkušenosti té dlouholeté, že 100 až 200 hodin na přípravu cizince, který neumí česky, je zatraceně málo času. Víme, že teda akademicky naučit dítě nebo kohokoliv cizí jazyk trvá 6 let. My víme, že u nás ve škole na to potřebujeme minimálně 3 až 4 roky, tak aby žák, který přijde a nemá žádné znalosti českého jazyka, byl schopen se orientovat v tom odborném jazyku, v chemii, ve fyzice, v přírodopisu, že to není jenom hovorová čeština. Takže nás jako zaskočilo to množství jenom 200 hodin vzdělávání žáků a jsme v podstatě teď jako před problémem toho, že teda stát nám garantuje nebo sanuje těch 200 hodin finančně, ale když my víme, že to bude a je to nedostatečný, tak jako budeme muset někde hledat další zdroje, abychom ty žáky po 200 hodinách neopustili, protože víme, že v tu dobu ještě nebudou dobře jazykově vybaveni a připraveni plnohodnotně vnímat výuku. Byť samozřejmě není výuka jenom to, co děláme na specifické výuce českého jazyka, ale víme, že každý vyučující je zodpovědný ve svém předmětu, ale když máte 28 dětí ve třídě a z toho několik cizinců v různé fázi jako znalostí českého jazyka a k tomu teda u nás asistent pedagoga a 7 až 10 dětí se speciálníma potřebama, tak ta práce u mě ve škole je strašně těžká pro ty pedagogy. Přesto jako dokážeme těm dětem všem, průřezově všem, kteří mají nějaké speciální potřeby vzdělávací, tak přesto si myslím, že jim dokážeme velmi dobře pomoct. Děkuju moc. Pane řediteli, já se vás pak ještě v závěru našeho webináře zeptám na nějaké otázky. Já bych nyní poprosil paní Sichingerovou, která na vaší škole pracuje jako koordinátorka integrace cizinců, jestli by nám na začátek popsala, v čem její práce spočívá. Dobrý den. Dobrý den. Tak moje práce spočívá především v tom, že učím naše žáky cizince česky. To je to gro, to je to hlavní. A potom ještě, jak název napovídá, ta koordinátorka, tak se snažím koordinovat jejich vzdělávání obecně na naší škole. To zpočátku bylo docela náročné, protože jsme to neuměli, když jsem nastoupila do školy brzy po nástupu pana ředitele do funkce, tak tady cizinci spíš tak seděli v lavicích a nasávali jenom to, co slyšeli, ale nějak systematicky se s nima nepracovalo. Všechny nás to tady mrzelo, takže jsme vlastně zkoušeli, co se osvědčí. Učili jsme se to, dá se říct, na koleně, jak se jim věnovat a jak s nimi pracovat. A já jsem tehdy začala vlastně vytvářet různé materiály, schraňovat různé učebnice, stahovat různé PDF materiály na naše společné školní úložiště. A pak jsem chodila po učitelích a říkala jsem jim, když teda víte, že ten váš žák ve třídě při vašem předmětu nebude nic co dělat, zkuste mu dát třeba tady ten pracovní list nebo zkuste se s ním učit slovíčka. Pak jsme začali používat tablety, počítače a podobně. Takže teď vlastně už tahle koordinace na mě moc není, protože učitelé se naučili s dětmi pracovat a už vlastně nemusím je metodicky tolik podporovat jako před těmi 5-6 lety. Ale teď ta situace je teď stejná, když vám přišlo 12 nových dětí najednou? Přesně tak, teď je to trošku zase jiná situace, protože se ještě nestalo, že by k nám přišlo do školy 12 dětí, které jsou vlastně na začátku, které neumí z češtiny vůbec nic. Takže, jak říkal pan ředitel, je tady spousta asistentů, kteří se vrhli do práce a v dobrým úmyslu je zavalili pracovními listy a slovíčky a deskami a já jsem je učila a paní učitelky jsem věnovali. A vlastně jsme zjistili, že je to až moc. Takže jsem začala pracovat na novém systému, na takové právě koordinaci, to jsem si říkala, tak jsem teď pořádná koordinátorka a koordinuju to, co se děti učí. To znamená to, co já se s nima učím individuálně v češtině, tak
tak potom připravím z toho materiály na takovou fixaci, opakování a předám to asistentkám, případně učitelkám. A ty vlastně zase potom celý týden jim dávají už pomalu jenom vždycky to jedno téma, na kterém třeba pracujeme v individuálních hodinách češtiny. Aby se Takže nemíchala se... různá ta témata dohromady a další slovíčka z různých předmětů, aby toho prostě na ně nebylo moc. Oni takhle ani nemusí rychle se to naučit, ale spíš pomalu a pořádně. Takže koordinujete především asistenty pedagoga. Dá se to tak říct, ale jenom ty asistenty, které mají ve třídě cizince a kteří vlastně si i přijdou o tu pomoc říct. A dá se říct, že i s učiteli spolupracuju, hlavně na prvním stupni s paními učitelkami, kteří potřebují právě do češtiny připravit nějaké materiály, aby se, když se třeba učí vyjmenovaná slova, děti všechny ve třídě, tak aby děti cizinci měli nějakou práci jinou, protože tohle je ještě na ně jako hodně těžké a podobně. Mluvíme tady hodně o té jazykové vybavenosti nově přicházejících dětí a je tedy učitel češtiny tím nejvíce povolaným k tomu, aby jazykovou úroveň ukrajinských dětí zvýšil? To jsem si vždycky myslela, že je. A Vy jsem jste si učitelka češtiny. Ano, já jsem sama učitelka češtiny a považovala jsem se jako za povolanou učit cizince česky, ale pak jsem zjistila, že vlastně nejlepší učitelé češtiny jako cizího jazyka jsou spíše jazykáři. Protože Proč? jazykáři, oni totiž umí učit cizí jazyk a čeština pro naše cizince je cizí jazyk. A já jsem se musela úplně odprostit od toho, od té klasické výuky češtiny, kdy vlastně, když učíte Čechy s jejich mateřštinou, tak oni česky umí, takže vy je učíte vlastně se v tom systému vyznat, učíte je pravopis, nemusíte zase tak učit gramatiku, protože oni umí sestavit větu, oni znají slovosled, oni to mají naposlouchaný od narození vlastně. Ale cizinci, ti se musí učit od začátku, takže vlastně já si vždycky vzpomenu na to, když jsem mluvila s jednou svojí kolegyní, která učí malé děti ve druhé třídě a ptala se mi, tak co, jak je na tom ten můj malý Matvi, už umí trošku něco. A já jsem říkala, hele, dobrý, už umí slovíčka, umí pojmenovat všechno, co máme na sobě, oblečení, umí školní potřeby, umí jídlo a krásně už tvoří věty, protože už umí časovat sloveso být a časovat sloveso mít. A ona se tak zarazila a říkala, no ale teď my jsme se ještě ve druhé třídě neučili časovat sloveso být. A v tu chvíli mi došlo, jaký je mezi tím rozdíl. Já jsem říkala, no jasně, že ne, protože tvoje děti české to umí. Oni umí říkat, já mám oběd, nebo já jsem holka, já jsem kluk, ty jsi holka, ty jsi kluk. To oni umí už vlastně od 2 let, ale český děti se to, teda cizí děti se to teprve učí. Takže vlastně my začínáme úplně jinak. Ten začátek máme. A, no a právě ty jazykáři vlastně, když se podíváte, nebo když si vzpomenete, jak byste se učili angličtinu, němčinu, tak přesně tak, jak je to v těch učebnicích, tak je to i s tou češtinou. Začínáme představováním, časováním slovesa a k tomu se združí nějaká slovní zásoba. A to jsem vůbec neuměla, takže jsem si našla různá školení, která mi ale nestačila, protože to bylo vždycky tak na povrchu, tak jsem se přihlásila ještě na jeden semestr si dostudovat právě češtinu jako cizí jazyk, abych tu metodiku ovládala. Jak připravit třídu na příchod ukrajinských dětí? Tak na naší škole v dětské chvíli čekáme, než dovolíme nástup toho cizince. Takže i když je už přijatý, máme po schůzce první, tak počkáme minimálně týden, abychom právě měli čas tu třídu připravit a aby se mohla paní učitelka připravit. Mluvíme s dětmi o tom, že k nám přijde nový žák, říkáme, z jaké je země. Pokud je nějaká okolnost, jako třeba v aktuální době válka na Ukrajině, tak je připravujeme i na to, že ty děti můžou být psychicky rozložení, že můžou být smutný, plačtivý, což se i potvrdilo. Výhodou je, že naše děti jsou zvyklé na to, že během roku i školního nejenom od září k nám cizinci do školy přicházejí, takže pro ně je to taková norma a už to není takový to jako hurá, nebo ty jo, přijde nový dítě a ještě z ciziny. Takže se na něj nevrhají
jsou na to zvyklí, což je výhoda. Ale ve školách, kde na to zvyklí není, tak doporučuji děti poučit o tom, aby právě nebyly moc překotní, aby na ně se nenavalila jakoby celá třída o přestávce, ale aby tak postupně oťukávali to dítě. A aby tam byl třeba jenom jeden človíček, který se stane jeho patronem a který ho ze začátku v těch prvních dnech a týdnech po škole provede a jemu potom k ruce, aby mu ukázal třeba kam jít na záchod nebo za jakým učitelem, za jakou asistentkou jít a podobně. A ten patron se střídá nebo je ten patron trvale ustaven? Většinou se paní učitelka zeptá ve třídě, chce někdo pomáhat našemu novému spolužákovi, který sem přijde. Nedělají to tak, že by ho ustanovili jako rozkazem. Vždycky by to mělo být o dobrovolnosti toho dítěte. A taky je zajímavé, že někteří, my třeba jsme si říkali, jo, tam je už Ukrajinec nebo případně Vietnamec, takže ten mu bude dobrým průvodcem, protože mají společný jazyk. Ale někteří cizinci se tomu trošku brání, protože už jsou rádi, že mají tohle období za sebou, že už jsou integrovaní a neradi se k tomu vrací. Takže buď je navnadit nějak psychologicky, anebo na tom netrvat a pověřit tím úkolem někoho, kdo bude opravdu chtít. Dobře. A teď, když nám ty ukrajinské děti přišly do třídy, tak jak by měl vypadat jejich první den, jejich představení třídě? Tak známe to, když jsme byli všichni malí, že přišla paní učitelka a přivedla nové dítě, postavila ho před třídu a představila ho. Tak to v souvislosti s cizinci úplně nedoporučuju, protože je to těžká chvilka postavit se před tu třídu a oni nic neřeknou. Mluvit o sobě. No a mluvit o sobě. Takže oni ty děti to ví, že přijdou, ty cizinci nebo ten cizinec, takže už jsou třeba na to připravení. Paní učitelka tam přijde před zvoněním, dítě tam usadí, ukáže mu, představí mu toho patrona a nechá ho trochu rozkoukat. Ale takové to klasické představování před tabulí, to rozhodně ne. A když říkáte, že ta paní učitelka posadí, tak kam je má posadit? Má je posadit do první řady, do poslední nebo do prostřed někam? No, do první řady to není úplně dobré, protože ze začátku ten pocit, že má všechny ostatní oči v zádech, mu vůbec nedělá dobře. A úplně dozadu do třídy taky ne, protože tam zase k němu má učitelka daleko a je dobré, když ho má poblíž. Takže doporučujeme spíš, aby seděli na kraji, jak se říká, u oken nebo u dveří druhá, třetí lavice. Ale a budou sedět spolu, když přijdou dvě nebo tři děti do jedné třídy, nebo je posadíte zvlášť? Nejdříve je posadíme spolu, protože se cítí lépe. A to, že se na začátku cítí dobře, bezpečně, v pohodě, je úplně nejdůležitější. Protože oni, když přijdou, tak mají kolem sebe často vybudovanou zeď, jsou nejistý, mají ten syndrom vykořenění nebo nechtějí mluvit. A to, že tam mají někoho poblíž, kdo je na tom podobně, tak jim hodně pomůže. Ale později se někdy stane, že je to kontraproduktivní, protože pořád potom si povídají v tom svém rodném jazyce a nerozvíjí se v té češtině. Takže když už jsou jakoby zabydlený ve škole, tak je potom někdy jsem zjistila, že učitelky posadí s nějakým Čechem, aby právě se navzájem učili. Teď v té třídě máte nějaký komunikační systém, jestli se to dá takhle nazvat, myslím tím nástěnky. Měly by ty nástěnky být třeba i v ukrajinštině, některé informace tam? Tak to vůbec neděláme, že bychom měli nástěnky ještě cizojazyčné. Musíme si uvědomit, že my nemáme jenom Ukrajince, že máme spoustu jiných národností. Mm-hmm. Tak to by bylo trochu diskriminační, kdyby tam byla jenom ukrajinština. A navíc prosazujeme takové motto, že by měly být obklopeni češtinou. Takže i to, co vlastně vidí česky na té nástěnce, tak ono se jim už i to je forma učení, to, že to vidí česky. A my, když potřebují, tak jim to jako ostatní děti přeloží. Když už jsme u nástěnek, jak komunikovat s rodiči ukrajinských dětí? Tak my s nima komunikujeme hlavně na tom začátku. A to naštěstí vždycky s nima přichází někdo, kdo umí česky. Buď je to jejich příbuzný,
anebo je to v současné době jejich hostitel, kterých se jich ujal a stará se o ně. A pokud přichází, vždycky ty, kteří jsme přijali, tak přišli s někým, kdo umí česky. A pokud přijde někdo z ulice v současné době, kdy už nemůžeme nabírat, tak s rodinou komunikujeme díky našim stálým žákům ukrajinským, třeba díky jednomu chlapci z 9. třídy, který je tady už několik let a umí česky i ukrajinsky, takže nám dělá překladatel. No, pojďme se zase vrátit do třídy. Děkuji zatím za odpovědi a pojďme se podívat na hodnocení. Jak s hodnocením ukrajinských dětí, kteří jsou nově v našich českých školách? Tak já bych asi hodnocení teď v dubnu, květnu, červnu vůbec nehrotila, protože my v té škole máme hlavně proto, aby přišli na jiné myšlenky, aby neseděli doma a netrápili se tam se svými nešťastnými matkami a aby se jako postupně rozvíjeli v češtině. A naštěstí všech těch 12 dětí se česky učit chtějí a i je to baví. A to, že vlastně už jenom ten zájem, to, že mají snahu, že dochází na češtinu a že pracují i na té své češtině soukromé třeba v hodinách ostatních, tak už to vlastně si zaslouží kladné ohodnocení, to znamená jedničku nebo nějaké jiné slovní kladné ohodnocení. Nevím, jak to bude na vysvědčení. Ze zákona vím, že by měli na konci školního roku známky dostat. Ale teď nevím, jestli ten nový Lex Ukrajina nepřišel s nějakou novinkou. To si nejsem jistá. Ale obecně hodnotíme u všech cizinců hlavně ten pokrok. To, že začali na nějaké nule a postupně se zlepšují. Hodnotíme to, že mají zájem o ten jazyk. Hodnotíme i malé krůčky, co udělají, třeba to, že dokážou popsat mapu třeba 5 městy České republiky, nebo že se naučí 5 slovíček, který jim dá třeba učitel na dějepis se naučit, takže se to naučí během týdne. Každý malý krok je dobré hodnotit. Ale zásada je, že prostě nesrovnáváme s českými dětmi. To vůbec, to se prostě nesmí učitelé vůbec bát toho, že má cizinec jedničku za něco úplně jiného než Čech. Jsou na jiné startovní čáře. Když už jsme tedy ve třídě, tak pojďme se podívat na tu výuku, hodnocení až většinou na konci, nebo mělo by být teda průběžné. A máte nějaké tipy ještě pro tu vlastní výuku? Něco, co je to nejdůležitější? Já myslím, že nejdůležitější je toho cizince zaměstnat, aby neměl ve škole pocit, že se po něm nic nechce. Jednak je to pro nás důležité, protože když potom už česky trošku umí, tak je zvyklý na to, že se po něm něco chce. Nebezpečí je, když se po něm nic nechce, tak oni nám ty děti postupně zleniví a máme s tím své zkušenosti a poučili jsme se, že bychom jako vždycky měli mít nějaké očekávání. A to vysoké, to očekávání, aby se naučili pracovat a učit se. Ale teď, co se týče těch nových Ukrajinců, co jsou tady jakoby kvůli válce, tak to samozřejmě na ně netlačíme vůbec nějak. No a to zaměstnání, to je, tam je spoustu možností. Můžeme jim dát různé individuální pracovní listy, které jim právě já nebo asistentky připravíme, nebo jim můžeme dovolit tablet či mobil a najít jim různé e-learningové programy nebo různé procvičování, teď je toho spoustu. Nebo jim můžeme dát učebnici češtiny pro cizince, případně nějaké kopie, aby se mohli sami vzdělávat. A nebo se ale můžou učit i s ostatními žáky, když učitel třeba připraví předem slovíčka kládce, kterou bude probírat, pošle mu předem video nebo mu ukáže z učebnice tu část, kterou bude probírat. Tomu se říká takzvané předučování. Takže potom, když už slyší ten výklad nebo má nějakou práci, tak už se chytá, jenom to, že chytne třeba 10 klíčových slov, který se mohl předem naučit, tak mu jako dodá jistotu, že to zvládne a že něco pochytil. Nebo když třeba učitel nepotřebuje počítač, tak může dítě posadit na katedru k počítači
a najít mu tam nějaký právě ten online program, aplikaci nějakou na češtinu a podobně. Nebo mu dát třeba vybarvit obrázek u malých dětí, rozlišit prostě, co je ovoce, co je zelenina, učit se slovíčka nějakou hravou formou. Těch možností je hodně. Důležité je, aby měl co dělat. Máte ještě nějaký jiný typ? Je jich víc. Když učitelé učí, tak určitě by měli pamatovat na to, že ty cizinci potřebují všechno vidět. Takže používat interaktivní tabuly a všechno názorně ukazovat. To znamená vizualizovat svoji látku. Potom, kromě toho předučování, tak si myslím, oni to učitelé neradi slyší, ale nemělo ta čeština by se neměla házet jenom na toho lektora češtiny a případně na asistenta nebo na češtináře. Ale každý učitel by vlastně měl učit ve svém předmětu toho cizince česky. To znamená, že kromě toho svého obsahového cíle by tam měl být i nějaký jazykový cíl. Když dám takový jednoduchý příklad, tak když třeba pan zeměpisář učí vodstvo v České republice a české děti se učí, které řeky tečou u nás a kde máme jaké rybníky, jezera a úmoří a povodí a podobně a je to hodně obsahově, tak cizinec se to ještě nemusí úplně všechno učit, ale může se naučit, co to je řeka, co to je jezero, co to je rybník a jednotlivá ta slovíčka se třeba nakreslit, dát si do slovníčku obrázkového a podobně. Chtěl bych se vás zeptat na závěr, jestli může být současná situace v něčem přínosná pro české děti. Tím, že jim tou situací myslím, že do tříd přichází velké množství dětí ukrajinských. Já si myslím, že určitě ano, že je hodně i na tom pozitivního a přínosného. A už to vidím vlastně i z těch minulých let, i když vlastně děti z ciziny nepřicházely kvůli konfliktům, ačkoliv máme i dvě syrské děti, které taky přišly kvůli konfliktu v Sýrii. Ty české děti se vlastně, zvlášť teď v posledních měsících, zjišťují, že spoustu věcí pro ně není samozřejmost. Že jim ty děti lecos vyprávěly a oni zjistili, že to, že můžou jít do školy, nebo že mají doma nejenom mámu, ale i tátu, nebo že mají co jíst, že se můžou osprchovat teplou vodou, takže to je vlastně ohromné štěstí. Tohle fungovalo na začátku toho konfliktu. Teď už všichni jsou trošičku otupělí tím, nebo už jak vždycky něco trvá déle, tak už to potom není tak intenzivní. Ale tohle jsem v těch prvních týdnech pozorovala ve škole a nejenom já. Ale i z dlouhodobého hlediska ty děti vlastně se učí vzájemně a nemyslím tím jazyk, ale pomáhat třeba. Že když chci, aby se zapojili ve třídě všichni, ty děti často si s nimi chtějí povídat české, ale neví, jak začít, protože neumí jejich jazyk a neví, jako, jestli si budou rozumět. Tak jim třeba řeknu o přestávce, no tak je třeba naučte něco, naučte je, jak se řekne, pátek, sobota, neděle, prostě, nebo měsíce, nebo školní předměty, to je takové nejdůležitější ze začátku. Zkuste je to naučit. A oni potom s radostí za 2 hodiny o další přestávce přijdou a cizinec je úplně změnil vzhled obličeje nebo výraz obličeje, protože najednou zjistil, že se s nima jako dá povídat a vlastně díky tomu učení vzájemnému oni zjistili, že si i rozumí třeba Češi, Ukrajinci, že si jakž tak rozumí, že mají spoustu společných slov. A ještě se vlastně předvádí, jak vzájemně se naučili, že samozřejmě i ty Ukrajinci je pak naučí ve svém jazyce i pondělí, úterý, středa, čtvrtek, tak si to říkají navzájem a pak chodí za mnou a předvádějí se, jak se vzájemně jako naučili a vlastně padají ty bariéry mezi sebou. Je to takový učení, bych řekla, ke globalizaci myšlení, k tomu, že cizinci jsou stejní jako my, že vlastně jsme všichni stejní, akorát máme jiný jazyk a že to, že někdo je jiné národnosti nebo jiné rasy, tak to neznamená, že by byl v něčem horší nebo lepší. Což si myslím, že je skvělé. Děkuji moc za tohle určitě důležité poselství. A já bych se ještě na závěr zeptal pana ředitele, když máte ve škole už dlouhodobě
hodně cizinců, tak co vám přijímání cizinců dalo a co vám naopak vzalo? Tak já musím říct, že jsou to nejen cizinci, ale jsou to všechny děti se speciálními potřebami, protože jako když jsem přišel do funkce ředitele, tak jsem opravdu začal víc pracovat jako na přijímání těchto dětí, protože řekněme si otevřeně, ne všechny školy ve všech oblastech jsou ochotny některé děti přijímat, protože je to pro všechny a zejména pro pedagogy velká práce navíc. A já svým vnitřním nastavením nemůžu jinak. Já bych nemohl pracovat jako v kolektivu nebo vést kolektiv, který by odmítal prostě těm dětem pomáhat. Jsou to děti všechny a je to jedno, jestli je to cizinec nebo autistické dítě. Všichni potřebují nějakou naši podporu. A já si myslím, že jsme ve školství jako, já chápu, školství jako velkou službu veřejnosti a těm dětem, že jsme povinni prostě těm dětem pomáhat maximálně. Takže to mě přináší jako velké uspokojení vnitřní to, když teďko vidím, že jdou nově přišedší váleční uprchlíci už s našimi dětmi a mají úsměv na tváři. To je jako, samozřejmě konzultuju nebo ptám se paní učitelek, jak jako děti a co rodiče, takže zprávy máme, ale nejvíc toho vyčtete z té mimiky a z toho, jak to dítě se chová o přestávce. A jestliže je obklopeno dvěmi, třemi českými dětmi a snaží se spolu komunikovat a do toho se jako ještě přijde úsměv, tak to je prostě v této fázi ta nejlepší odměna asi pro nás všechny. Protože ty děti některé zažily velké hrůzy a prožívají je stále. Teď máme chlapce, který 5 dní neví o svém otci. Samozřejmě se to na něm jako velmi projevuje na té jeho psychice, že je na něm vidět, že není úplně jako 100% psychicky v pořádku, protože má velké obavy, co se s tátou stalo. Takže opravdu, jak říkala kolegyně Singerová, my dneska potřebujeme ty děti ubezpečit o tom, že tady jsou jako chtění, že jsou bezpečí a že jsou obklopeni lidmi, kteří jim rádi pomáhají. A ty děti to samozřejmě vycítí, jako jestli tam někdo něco předstírá, anebo jestli opravdu to vychází, jak já říkám, ze srdce. A to jako musím říct, že jsem hrdý na svůj tým, protože tohle tady jako u nás máme. Pane řediteli, já vám moc děkuju i paní učitelce Sichingerové za to, že jste sdíleli vaše zkušenosti a přeju vám hodně zdaru do další práce. Mějte se hezky. I vy. Hezké odpoledne. Naschledanou. Naschledanou, děkujeme.